Dobrý den, milí diváci, zdraví vás Mike z CGS, jak můžete vidět, je tady se mnou opět i Donut, čau čau. Nazdar, nazdar. A opět se nacházíme tady ve hře Phasmophobia. No a jak můžete vidět, trošku se nám tady změnila stěna. Přesněji teda věci, vybavení, které je na ní, protože aktuálně na hru čerstvě před pár hodinami vyšel patch 0.9.00 a hra se docela změnila, změnilo se nám tady vybavení, změnily se nám tady týry vybavení a také se kompletně vyresetoval progres, naše levely a naše peníze, naše konta byla normálně kompletně, ale kompletně vysátá, takže v podstatě hru hrajeme od začátku a musíme všechno poodemykat. Musím nicméně říct, že tady přibyly pěkné nějaké popisky, které tady předtím ve hře nebyly. Celkově, když bychom měli ten patch notes, tady ty změny v té hře shrnout, tak vývojáři v ní spoustu věcí udělali tak, jak si hráči mysleli, že ve hře nějaké ty herní mechaniky fungují, ale ve skutečnosti fungovaly jinak. Méně, řekněme, intuitivně, tak některé ty herní mechaniky udělali daleko víc intuitivní a kvůli tomu se předělávaly i některé ty předměty, nicméně některým předmětům se právě jakoby přidali úrovně. My například teďka na začátku můžeme používat nebo už jsme si odemkli, tím, že jsme teďka jednu hru úspěšně odehráli, tak jsme si odemkli, že už můžeme tady polaroid foťák v podstatě si pořídit, nicméně ten musí vytisknout reálně tu fotku, takže nelze dělat rychle fotky za sebou, ale potom, aby jsme měli už modernější digitální foťák, tak už musíme mít vyšší úroveň a tady potom samozřejmě se liší ceny toho vybavení, ale je to tady docela všechno pěkně popsané, vidíte, jak co k čemu vede. No a taky se právě teda změnily nějaké ty názvy itemů, změnily se některé způsoby, jak se získávají některé důkazy o přítomnosti duchů v barácích, trošku se změnilo chování samotných duchů, no prostě je tady zase co objevovat ve hře, no a my jsme tady od toho, aby jsme se na to podívali. Takže Donut, já bych to možná vzal tady od prvního domečku, a půjdeme postupně potom dál. Jinak myslím si, že původně předtím bylo to tak, že když jste byli začátečníci na nízké úrovni, tak jste neměli odemčené všechny vlastně ty domy nebo nějaké ty kempy, které jste mohli projít, nebo školy, vězení, že jo, tady je mapa. A mysleli jste to odemykat, teďka jsou už od začátku dostupné všechny ty budovy nebo nějaké venkovní prostory a jenom na vás, které si vyberete, takže to už se teďka neodemyká a je to na vás. Jinak my hru teďka teda s tím, že to objevujeme, budeme hrát na úroveň pokročilou, běžně jsme předtím hráli na profesionála, ale teďka raději, protože jsme trošku přece jenom, a asi budeme trošku zmatení z toho, jak teďka věci fungují jinak, tak budeme to radši hrát jenom na tuhle obtížnost, aby jsme tak nějak tady něco možná i odprezentovali a nenutně pořád jak to říct? No, byli pohlazeni po duši, tak. Dobrý, Donut, tak jestli nechceš nic dodat, tak můžeme asi začít? Myslím, že jsi to řekl všechno, můžeme začít. Výborně, výborně. Takže se do toho pojďme pustit, tak a já jenom musím ještě zjistit jednu důležitou věc. Jestli se mi nahrávají zvuky hry, protože už jsem měl teďka nedávno nahrávání, kde zvuky hry nebyly. Jo, dobrý, teď. Mělo by všechno být v pořádku, tak pojďme na to. Protože co by to bylo tady za hon na duchy, kdyby jsme neslyšeli, jak praskají kostičky. Tak. Ano, ano, takže ten intermediate znamená, že tady máme dvouminutový timer, kdy nemůžeme zemřít, protože nás duchové nemůžou lovit, takže to je skvělý. Zapíná se, až dojdeme do domu. A máme tady pár věcí, já si vezmu foťák a půjdu na lov za kostičkou. Tady ty snímače zvuku se změnily na vlastní obrazovce, jasně, protože to předtím, jak už si říkala, když jsme to zkoušeli, úplně nedávalo smysl. Já se podívám, pojistky jsou v suterénu. Perfektní. Dobře, tak co vezmu já? Vezmu tady nový dot stick, který trošku mě štve, že nejde někam umístit nějaký stůl pořádně upřít, nebo se minimálně nepřišel na to jak, on jde takhle jenom hodit, ale nejde, že bys to vysloveně někam položili, nebo zkoušel jsem mačkaček, kde možný tlačítka, jak to nereagoval. No, musíme si vyskilovat. Jo, můžeme si vzít tadyhle klasický teploměr, který samozřejmě oproti nějakému digitálnímu má tu nevýhodu v tom, že ta teplota se postupně na něm mění a chvilku to trvá, než ty změny se na něm projeví, že jo? Teďka vidíte, že teplota mu jde nahoru postupně. Takže, ano, ano. A máme takže ještě jednu změnu, že když tady v místnosti bude tak 5 stupňů, takže už tehdy nám bude les pára od pusy. Ano, to změnili, že pára od pusy už chodí při 5 a méně stupních Celsia, takže to nutně není znamení, že jsou freezing, mrznoucí teploty. Tak, no, takže já si vezmu se glow stick, abych měl světlo. A asi můžeme vyrazit. Můžeme, můžeme. Tak jo, já jdu teda do sklepa. Jdeš na pojistky, jo? Přesně tak. Dobře. Uj. Si rozsvítím glowstick. Hello, ghosty. Jo, na tuhle obtížnost by měly být všude. Jo, jsou všude zavřené dveře, že jo? Si zapni. Perfekt. Fujky, co to tady? Jo, to je mucholap. Tak já budu napjatě počekat až... klíče. To je... Zapneš pojistky? Ano, už jsou zapnuté. Jo, výborně, to bylo rychle. Jo, jenom sklep. Hele, tady spadlá knížka. V obyváku. To zní jako interakce. To je určitě interakce, no. Tak to dáme někam doprostřed, protože to má range jenom 3 metry. Uh-huh. Co spadlo, nebo to spadlo u tebe? Takže jsem to neshodil já, teda jak jsem šel kolem. Máme tady mirror. Ukaz. Což nám ukáže, že jo, ghost místnost. Já hledám kostičku jinak. Jo, jasně. Jo, to jsi byl ty. Jsem byl já. Právě kdyby tady duch interagoval s dveřma, tak já se je snažím se zavírat. Máme tady hiding spot. Dveře. To byly tyhle si do toho, do sklepa nejspíš. Se pohli, jo? Nejspíš, jakože slyšela jsem otevření dveří. Ne, to já jsem zavíral zase jedny, myslím spíš. Tady mystifikuju. Ne. To bylo fakt jako vrznutí, to nebylo jako praštění. Aha. Jinak máme venku západ slunce. Jakože tady teplota teda pomalu klesá. Tak a já si zase tady pro svoji tyčinku pořádně proštěrchám, aby svítila. No. S těma docema vypadá fakt zajímavě, tyjo. Z toho by si někomu mohla motat i hlava, tyjo, jak to projektuje ty tečky teďka. Ale teda musím říct, že jsem ještě nenašla kostičku. Teď si interagovala s dveřma? Ano, ano. Jo, co mám. Se dvěma. Tak tady prostě kostička není. Vy nám nalepíš kostičky, no to snad ne. Hlavní zábava. Jo, tady máš ten teploměr. OK, blíká světlem. Jo, tady by ještě mohla být kostička, to je pravda. Kostička. Tady máme taky hiding spot v té klučičí místnosti s počítačem. Aha, tady se teplota zastavila. Na nějakých 7 asi. Tyjo, tady je hiding spotu. Tyjo, normální kostička tady není. A nebo jsem slepá. Hiding tak spoty asi budou v podstatě všude, si myslím, na tuhle obtížnost, že oni tady nejsou žádný. No nic, já si čas vyšetřovat. No. Takže Spirit Box. Já tady pořád doufám, že tady jako s tím světlem něco najdu. Je tady třeba... A! Spadl obraz. Aha. OK, probliklo světlo. OK. Bohužel na tom otisky nebudou, no. Aha. Tak jo, beru tohle a kameru ještě nemáme, no. Ne. Tak jsi vzal? Já jsem donesem ten teploměr. Potom ty vyšší úrovně těch doců právě projektujou... Obrázek spadl. OK, nechápu. Asi jednička. Bum. Teplota už je 6 stupňů. A dveře? Jo, 3. 2, 3. Tyhle jsi do toho, do sklepa. Tady nic není. Tak asi už můžeme přestat kontrolovat. Píše? Jdeme v 3. Co nám hezkýho nepíšeš? Já píšu do knihy, už vlastně nemáme knížku, už máme jenom notíce. Tak to můžeš vyfotit, možná asi máš ten foťák? Jo, to je dobrý nápad. To je super. Já si nejsem 100% jistý, jak teď fungují ty doci, ale zatím v nich absolutně nic nevěděl. Já ho jdu vyspovídat. Aha, are you French? Jo. Are you here? Can you talk to me? Why are you? Are you baguette? Do you like baguette? Are you French? Are you ghost? Where are you? Where are you? Are you here? Can you talk to me? How old are you? Kouří se mě pusy? Jo, mě tež. Kde je ten teploměr? Tam vzadu byl? Tady je. Tady, svítilnej. Jo, sorry. Jak nemám... What are you? Are you here? Can you talk to me? Když tak zkusíš jít pryč. Jde úplně pryč, jo, jde pryč. Tady něco spadlo teďka. No, to je jedno. Are you here? Can you talk to me? Are you here? Show us. Where are you? Are you French? Ani ty máme dobrou. Do you like baguette? Are you here? Are you here? Can you talk to me? Where are you? Jo, to nefotě. How old are you? How old are you? Kamera. Myslím, že Spirit Box tam nic nedal, a nebo se ho zase vrazila. Trošku nic nedává, už asi pozdě, ten teploměr. Jak víš tu teplotu, to se ho vezmeš? Jo, jsme nad nulou. Pořád. Jo, jsem to kontroloval, že to nějak extrémně nedropovalo. Já to zkusím dát jakože na ten koberec, tak. Můj tohle je napítel. Kamera opravdu? Já? Máš kameru? Super. Mám kameru. Já s nimi. Jo, Ghost Orb. Super. Rozhodně Ghost Orb. Takže co máme? Rád dost blbý, ale je tam. Ghost Orb? No. Ultraviolet strana. Můžeš zase rozsvítit, prosím tě, já tady ztratil kameru. Tady. Tak jo, a kde máš ty dots? Jenom? Doc mám v ruce, ale... Co, to asi nebude moc vidět, když budeme mít to. Ta kamera prostě jde tady tak jako posadit. Já je docela dobrý, ale ty doci ne... Můžeme takhle různě hodit. Já bych je držela klidně, já můžu držet. No tak pojď, já je podržím. Dobře, tak já zasnu. Tam, že hlavně fakt tady, jo, ale... Mě má hrozně malý dosah taky, no. Můžu se kouknout na zrcadlo. Mám? Můžeš to zkusit. Není tady. Ale jako napsal tady do knížky, ale jako stojí prej tady. Ale jako... Aha. A on může napsat do knížky mimo svoji místnost? Asi ne, on hlavně nemůže roamovat, že jo? Takže... no na tuhle opinion... Tohle asi bude celý jeho místnost, jakože... Ty chodby po tu chodbu. Já si kouknu, kolik máme sanity. Bohužel si nemůžeme vzít žádné sanity pills. Jo, tak ona nám taky padá snad pomalejš na tuhle obtížnost. No, máme tady nějaký... Pajky, 1, 2, 3. To nebude EMF 5. A máme 50%. Ten se nic moc. To už může hantit, jo? Já rozumím, tak já... Můžeme dělat jako vylučovací metodu. A máme minusovou teplotu. Perfektní, tak to trvalo ale mega dlouho. A máme znovu Revenanta. Co jsme komu měli? Jo, jak jsme to zkoušeli poprvé, tak jsme ho měli též. Dobře, takže když se podíváme na důkazy, takže máme teploty pod bodem mrazu, tady si můžeme věřit kvalitě toho teploměru. Máme psaní ducha, jo, a tady je vlastně novinka, ultraviolet, to znamená, že, já nevím, jak to nazvat, jo, extrémní násilí v češtině, pod kterým se schovávají vlastně otisky prstů, anebo otisky nohou, teďka nově, takže tohle je pod tímhletím důkazem. A myslím, že ultraviolet, takže ultrafialový, je vlastně teďka, i když někdo jako duch projde solí, mám dojem. Jo. Takže teďka máme ten orb ducha, takže to může být jedině a pouze Revenant, což je skvělé. Tak. Aha, tady je. Jo, ty orby vlastně fungují jako nějaký laser. No, oni prostě projektují jakoby paprsky světla, že jo, jestli s nima něco jako neprojde, no. Jo, že to je docela chytrý, že jako takovýhle laser s tečkama se může koupit kdokoliv na AliExpressu. Jo. Tak. Já to docela hustě v tom odrazu. Tak, ještě bychom to mohli splnit nějaké vedlejší úkoly, jako třeba pořídit s nimi ducha, ale já ti nevím, člověče, já bych možná... Já bych možná jako, hele, tady jsem už jako objevil, že tohle je foťák, já jsem chvíli si přemýšlel, co to je za krabičku, já jsem neviděl, že máme 2. Já aspoň teda vyzkouším, jak on funguje. On se takhle otevře a potom normálně člověk... Ty jsi vyfotila ten... Aha, mělo by to být v tom žurnálu. Photos. Jo, interakce. Jo, teďka tam máš krásný interakce. Bohužel ta interakce na tom je jenom krátkou chvíli, no. Já vím, tady zkouším fotit věci. Tak nevadí. Příště se víc nesnažíme. No ty krásu, tady už je minus 6 stupňů, já jdu pryč, tady je zima. Zima. Aha, Hantu, tak nic. Tak se schovej. Máš tam ten klozetek? Je v té místnosti u gauče, takže dobrý. Já mám ten foťák u sebe, ho můžu vyfotit. Počkej, já nevím. Láká ho ke mně ten foťák, když ho mám v ruce? Asi jo, když je zapnutý, vlastně se nedá vypnout, že jo? Tak to by asi lákat nemělo, ne? Když se nedá. Ale tak je to elektrický taky spotřebič, ne? Hantí pořád? Ne, konec. Dobrý. Pryč. Tady už mě neuvidíte, je tam zima a ještě se tam dějou divné věci. Tak. Dobrý, tak. A zhodil kameru, ne? Asi. Jo, to je taky teďka novinka, že duchové můžou právě interagovat i kamerama, no. Možná jsem ji zhodil, jak jsem tam prošel, ale já jsem jenom fotil. Myslím, že ne. Asi zhodil on opravdu, jak hantil, tak se asi jí dotkl, no. I tripod může s kamerou teďka zhodit. Dobrý, takže tady Betty Roberts má smůlu, jedeme pryč. Jo, Revenant mám tak i ze škrtlýho. Hele, ale útočte duchovi během útoku, aniž by někdo zemřel, co to jako bylo? To jako... on musí tě mít nagrovanýho. Aha, no to je teda úroveň toto. A blbý, máme Revenanta, $505. A já mám takový dojem, že teďka se vydělává víc peněz, jak předtím. No tak přijde, že předtím byly ty peníze menší a to jsem to hrál na profesionála. No nic, tak se jdem podívat. Nic nového se nám neodemklo. Přemýšlím, ještě nějaké vybavení bychom asi dokoupili, ale asi není potřeba nic v podstatě, takže... Myslím si, že Spirit Box nám stačí, jeden baterek máme dost. Foťák máme je. Foťáky možná bych ještě vzal jeden. Já to můžu přihodit. Tak. To je dobrý. Koupit, přidat, tak. Počkat, teďka máme 3. A to je víc foťáků, víc! Budeme po nich házet. Tak. Dobrý, tak můžeme jít další domeček. Zvedavej, kdy narazíme na nějaké zásadní bugy, tyjo, zatím to nečekaně funguje. To tak, já jsem teda připraven. OK, jo, ježmarja, já tě mám. Načnu střesko. Tak. Jo, pojistky jsou, uj, co jsme tady objevila. Pojistky jsou hnedka v garáži, vpravo. Je to garáž, předpokládám. Ne, počkej, garáž ne, to je to, ne, to je... to je garáž, tohle je jiný barák, ne? Já myslel, že garáž je tohle, protože... Tak jako pojistky jsou jenom v garáži nebo ve sklepě, že jo? Nechceš mít pojistky v obýváku. Že tohle to jsou okna jako, OK. Jo, dobrý. Já jsem myslel, že to je právě jako vjezd do té garáže. Špatně pochopil. Tak, dobrý, tak já si zase vezmu pro velký úspěch teploměr, glowstick a doci. Protože všichni rádi projektujeme laserové tečky, ze kterých nám je postupně víc a víc špatně. Ano, svítíme na letadlo. To je skvělý, je to Hello, Ghosty. Jo, tak já jdu ty pojistky. OK. Taky to je... Ne, tady by měly být. Tímhle dám doci. Já slyšela jsem... To vypadá jako garáž, Jo, tady jsou, dobrý. Tak. Tímto já se tady zhasnu s dovolením. A možná orb? Ne, to jsou odrazy z toho. Dobrý, tady nejsou orby. Do sklepa. No. Problém je, že s tím vybavením, vlastně, se kterým já chodím, já nemám na začátku moc ty duchy lokalizovat, kromě těch doců, a z toho se opravdu člověku nedělá dobře. Musím říct, že je celý světečkovaný, tyjo. Já nemám ani tu lampu. No bohužel, ten teploměr už to. Tak můžeš příště dostat kameru. To taky jde, že jako těma odbama, no. Ale musíš mít, musíme to robit, no. Jo, dveře s kamerou vypadá jako lepší nápad, no. Ale dveře teďka cvakly? Jo, kde? Nevím kde. To je problém. Já začnu zavírat. Jako docela dobrý nápad. Já si tu porozsvěcuju. Abych viděl aspoň nějaký interakce, to je vlastně ještě může být vpatřeno, jo vlastně. No nejspíš ne, jakože, teď jsem slyšela dveře, jo. Ale jo, jako patře všechny počkej, tady jsou pootevřený jedny dveře. Jsou? Aha. Tak mají divný zvuky. Tyhle jo. Tyhle byly, no. Tak já si asi se snu s dovolením. Ok. Mě prověřím zbytek. Jo, je tady ještě ta. Ne. Loupá kopelna. To je raději už na může být v chodbě. Reálně. Tě všude zasínám. Děkuji. Nic. Musíme šetřit. Nevidím docela. Správně. No. Dobrá, já tady nechám teda vybavení nějaké a půjdu pro další. Takže cca ho asi máme lokalizovanýho, že jo? Tak jestli nemohly být ty dveře otevřený od začátku, tak snad jo, no. No nejspíš asi nemohly. To je intermediate, že jo? Teplota... Teďka, cvaknu dveřma. Já tak teď jsem nic neviděl, ale... Počkej, tady bylo otevřeno asi, jo, co? Já se nevzal EMF-ko. Super. Jo, Spirit Box. No, ale můžeme ho toto. Hello there, are you here? Can you talk to me? Are you here? Can you talk to me? How old are you? Are you here? Are you close? Teplota jde spíš nahoru než dolů tady, ale... Aha. Chci tady zasnout. Jak já ty dveře zase zavřu. Are you here? Can you talk to me? Are you here? Are you in this pin? Are you French? Do you like baguette? Are you here? Can you talk to me? No, prostě se mi nechce, no. Tady dám knížku a asi ještě knížku dáme to. A vezmeme to EMF-ko. To je jako plán. No, mám malou aktivitu. Jo. Kostička, že by někde byla aspoň. Ale ani to ne. To je jednička, ale to je normálně. Jo, tak je tady. Nikdo dveří nedotkl. Tady teplota teďka jde dolů, jakože aspoň. Jo, teďka vidíš i jakoby tu knížku, kolik má range. To je fajn. Ok, já rožnu, ať nepodíváme sanitu. No. Mohli bychom si kouknout po hiding spotech. Tady ne. Já už jsem tady právě ten jeden nachystal, tak nějak. Jo, dobře, tak já to chtěl dostatečně, ale... Teda jako fakt já nevím. S kamerou teda mám to projít ještě jednou? Jako on je tady někde v těchto dvou místnostech, že? Jo, takže ta teplota fakt jde nahoru, jako. Jestli ten teploměr neohřívám, jako držím v ruce, jo. A počkat. Fakt? Napustil vodu? Jo. No, špinavá voda v tom. Jo, tady se mi jde pára od pusy. Počkej, kde ty jsi? V koupelně. Ale v tom patře, nebo? Ne, dole, tady. Tady dole. Ach jo. Takže jsme slyšeli ty dveře od koupelny. To je asi docela možný. OK. No, tady ještě kamera a to. Je tady kost. No jo, mám kost. Mega, no. Super. My teda mohli vyfotit, než jsem ji sebral. A nevadí. Ještě já donesu tu kameru. A to poťák. Pšum. Já jsem tady viděl, že ty dveře tam byly otevřený, ale já jsem předpokládal, že to byl někdo z nás, protože byly úplně do kořán, nejenom pootevřený teda. Jako jo, já jsem je nechávala otevřený, že jo. Aha. Takže jako... Hele, orby. Jo, jsou orby, no jo. Tak to je krásný. To jo, takhle spolupracující duchové, to ještě to může být ten mimik, když se tam je orb, ale... mimikuje. Ale jako... Já jenom čekám, kdy v těch dots něco uvidím, ale zatím se... Can you talk to me? How old are you? Are you French? Do you like pizza? Are you here? Are you old? How old are you? How old are you? Are you behind me? Where are you? Can you talk to me? Give me a sign. Show us. Are you here? Can you talk to me? Where are you? Něco mi říká, že to není Spirit Box. Něco mi říká, že naše sanity... píše? No se stydí jenom. I freezing. Jo, já to vyfotím. Tak. A freezing je těsně nad nulou, takže... Jak se to zahazuje takhle? A já bych na chvilku vypadla. Jo, počkáme venku, ať nám neklesná sanity, než ještě ta teplota něco udělá. Takže co mám? Ghostwriting. Ghost. Tyjo, nemáme trošku zabagované hobby? Začal psát. Mně se líbí, jak na té fotce je vysloveně ta podlaha a nic víc. Ale doufám, že to má jako interakci. Ukaž? Jo, má to interakci. Takže máme dokonce jeden z vedlejších úkolů splněných. Perfektní. Já si možná k sobě vezmu taky foťák, abych případně mohl vyfotit svou smrt a... Můžeme... Tak, asi se můžeme mít kouknout ten freezing. Takže freezing 3, 2, 1... 15 stupňů. Co? Já jsem to blbě jako položila, nebo to jde blbě položit? Máme vyhřívanou podlahu, ne? Okay. Podlahu. Počkej, ne, já tu mám... To byly pojistky. Já jdu zapnout. V garáži, že? Uj. Ty máš jinou teplotu? Jo, já to mám jinou teplotu. Pojistky, no. Pojistky a... No, pořád je tady nad nulou, ale... Když se bude synchronizovat teplota mezi hráči? To je krajně nepříjemné. Koč? Jinak to je s ničím nikde neinteragoval, asi koukám. Okay. Myslím, že hantí, ale... Jo, velmi. Aha, tak mě asi hantí. Tak já jsem mrtvej, no. Jo? Jo, já jsem ho viděl, ale nestihl jsem přepnout na ten foťák. Já taky, ale... Já mě jsem měla foťák. Tak, Přišel ale jako hodně rychle. Jestli tohle to je jeho místnost... Co nebyl Revenant? Já to snechla otevřený dveře ty. No nic no, tak... To bylo rychle, velmi rychle. Výmivko 2. Ať je jeden z člen vašeho týmu svědkem přítomnosti ducha. A já jsem jako co? Jsem mrtvý člen našeho týmu. Já nejsem člen týmu, tady není napsaný, že to musí přežít. Jenom ať je svědkem, jako. Prej začal psát, ach jo. Já jsem se tam dosekl o stůl. No jo, stoly jsou zákeřné, ale teda začal hantit úplně odjinut, jako. Nechápu. Jako jo, no, já mám dojem, že se natřičili z toho patra, jako. Ale kdo ví, no. Prostě jsem ho slyšel, ale jestli jsem se podíval, když vyšel, jenom jsem šel do obyváku a hned tam byl za náma, že jo, to pár kroků. Jako já bych zkusila jako Mér. Mér se tím líbí, jo. A i když Mér má Spirit Box, a jako to by mi asi odpověděl. I když on v té místnosti, vlastně v té místnosti musí. A větší šanci na útok ve tmě, to jsme asi úplně nebyli. A je zádu ještě čeknout ten teploměr. Doufejme, že to není buglý, že tím, že jsem ho vzal na začátku já. Je to prostě těsně nad nulou. Tak nejsou freezing prostě, no. Jako může být těsně na nulou, že? Raz, dva, tři, raz, dva. Jakože to furt není EMF 5? No. Takže to může být Mér, Revenant nebo Taj zase. Ačka, Taj teda... Taj by měl ten EMF, být aktivní, no, když jsme tam. Doc by měl mít. A ty jsme tam jako neskoušeli, no moc. No tak já jsem to měl rozsvícený furt v ruce, než bych tam na tom něco viděl. Asi, musíme nějak zjistit, jak to funguje, no. Jak to vypadá, že jo? Mhm, no určitě, kdybychom si teďka prošli nějaký ten tutoriál, co tady ve hře je taky udělaný, tak by nám to vysvětlilo. Ale teď tam méně zábavný způsob. Počkat, platby... Podíváme, jestli to tady náhodou není. Protoklep zrcadlo, dobrý. Aha. Jasně, to jsou jenom ty speciální. Shromažďování důkazů, tak, doc. OK. Laserová mřížka, která dokáže odhalit siluetu ducha. No výborně, ale... dobrý, tak jestli je to takhle jednoduchý, tak jako žádnou siluetu ducha jsem neviděl. To hodně řeklo. Já bych zkusila... tu Mér. Jakože Taj by asi hantil dřív. Těžký. A jako handilo to od jinu, či než je ta koupelna, že jo? Naprosto jistě. No, to jo, no. A že jo, jako Mér by, jako podle toho, jak tady mám, tak by si mohla přesouvat, jakože když je tam rožnutý. Jo, že prostě zdrhne z té místnosti. Protože se ve světle cítí dobře. Ale zase jako tady nemůže roumovat, že jo? No, neměl by, no. Jako on tam napustil vodu, to znamená, že to je jeho místnost nutně? Určitě. Jo. To může jako... interagovat jinde s vodou. Já bych tebou, tak tam ještě jdu zkusit ten Spirit Box. Třeba teďka už s tebou bude mluvit, když mu řekneš, hele, Time, jako... Tim, jo? Mhm. Fakt, že jo, Tim Holmes. A my bychom tady měli být ti šerluci. Já zkusím ještě vzít ty dost. Já ti budu držet palečky. Děkuji. Spousta teček. Chodící tečky. Mhm. Jo, hantí. Ajaj. Aha. A je hotovo. Je to Mér prostě. To bylo hodně rychlé, já teďka musím teda vybrat něco, protože Donut se tady chytla za krk a rozhodila ručičky. Ježišmanko, on tě narval do stěny. Co to s tebou udělal? On tě narval reg. Bože. Tak jsem ti držel palečky a možná to nebyl dobrý nápad. Možná si potřebovala. Já nevím, třeba ale bylo to Mér? Jo. Já jsem spokojená. Dobrý, to je to nejdůležitější, ano. To je prostě, že po té smrti nám jako pošlo na ten účet tu platbu, jako aby se neřeklo. Máme novou úroveň, tak nám to dalo peníze. Jo, jasně, to je ten to jsou ty prachy navíc, co nám to vlastně předtím dalo. To bylo za úroveň, jasně, za to je přirážka. Aha, to je hustý. No jo, a máme nový předmět. Jo. Tak máme už lepší doc. Už máme lepší dost? Ne, počkej, promiň, to je pohybový senzor. Promiň, pohybový senzor máme. Kolik stojí pohybový senzor? 100? Ježišmanko, to myslíte si, že kradu? Já umírám a potom se znovu zrodím, tak nemám čas krást. Pro Kristovy rány. Počkej, já musím dát... Aha, máme maximální počet. Jo, aha, počkej, to ne. Jo, já nejsem tak bohatý, jak já jsem umřel, jak jsem přišel všechno to vybavení do pytle. Jo, vlastně. To je příjemné, no. Tak já jsem taky umřela, že? Nevím, jestli to něco dávalo. Já tam můžu dát tu kameru. Ukazuji, že mám pořád 0, jsem tam pět. Já koupím. Přidat. Jo, jasně, protože to nebylo nic z toho, koupím. Dobrý, tak já jsem tam něco hodil. Vlastně chudej a kostelní. Ne, to ve vzduchu. To je zajímavé, že tady vlastně není žádná lokace kostela, tyjo, to skoro chybí. Nebo nějakého hradu, ale uvědomuji si, že ve státech asi nic takových věcí moc jako není, no. Já nějaký menšinu z 19. století by tu mohl být. No nic, tak já bych konstatoval, že tady Edgefield Road jsme nepokořili, tak bych ho klidně šel znova. Můžem. Jako, musíme se zlepšit. Tak já jsem připraven. Tak, rovnou se podívám, pojistky jsou, ještě se nepodívám, že se to načetlo. Jo, jsou subterénu. Pojistky jsou subterénu. Tak jo, tak já si vezmu asi pro začátek tu kameru, ať jsem trošku užitečný. Vezmu foťák. Vezmu teploměr a vezmu si radši baterku, protože, no i když, no, ta kamera fakt je tak... OK. Krásný, no. Jej, to je světla na tom světě hned. Tak, já jdu do suterénu teda pro pojistky. Ty, to je fakt trippy. Mhm. Je škoda, že to nezáří jako na ty věci, ale jako jenom ti to dělá kolečko před ksichtem, no. Wow, co to bylo dobrý. A jenom, že nevidím ty pojistky. Počkej, tady ještě další místnost. Ale teďka se zablízklo se i v tom podzemí, který nemá okna, takže to bylo docela příjemné. Poslední místo. Tak pojistky up. Perfektní. Blipnul. A jsou otevřené dveře. Já zatím že všechny zavírám, takže nejspíš tam. A kouří se mi od pusy. Perfektní. O, meho. Kde pak je? Za kuchyní. Tady. Nemůžeme rozsvítit mimochodem, asi ať tam to ne, tam je kostička. Jo. Počkej, tak tam zhasni možná. Počkej, kouknu na ty. O. Možná... Jo, je tam orb, je tam orb. Super. Jako musím říct, že ty doci to neulehčou vidět ten orb, ale prolítl tam. Hele, prolítává tady nějaká divná jako tohle jsou doci teďka? Mhm. Tohle jsou doci. Jo, ty to vidíš taky? Vidím je taky, no. Zase pohnul dveřma. A nemáš ten glowstick? Nemám, nevím pro něj. Okay, tak já tady. Kameru tu nechám. Jestli, můžeš se podívat, jestli je dobře nasměrovaná kamera trochu aspoň? Jednu máš v ruce? Jo, teď se ji položil. Tady pohnul. Jo, jsou tam vidět orby, takhle. Už je skoro záporná teplota, to padá rychle. Fingerprinty, fingerprinty. Tam je foťák u těch dveří? Jo, foťák, podobně. Perfekt. Ultraviolent, bože. Ještě není záporná. Jo, to svítí, ale dobře. A čerstvý glowstick. Ok, takže ještě vlastně freezing tam ještě není, že? Ne, čekáme na freezing. Ještě Spirit Box vezmu. Please, write in the book. Nečkejme voice chat defaultně, že? Jo, slyšela jsem ti takhle. Jo, dobrý. Já jsem se tě právě stlumila, tě nemám v záznamu dvakrát. No. Potání freezing. Jinak ty fingerprinty teď krásně zmizely. Mhm. To jen dočasné. Tak si s ním zkus popovídat, já půjdu pryč. Co tady se rozsvětluje? Jo, teď krásně byly vidět ty rod. Jo? Jo, jo, úplně tady proletěli. Takže to funguje, máme... i když jsou na zemi. Jo, jo, to ono prostě stačí, že svítí. No pytle, já chci ječka. Takže máme doc, jo? Aha, dots máme. A ultraviolet máme taky, takže je to bančí. To máme všechno. Rykopič. Run. Ta nám nic nenapíše do knížky, ten nás bude jenom řvát. Tak jo. Vlastně nedošlo, že vlastně otisk. Taky. Já bych chtěl vidět v těch docech, jak projde. Ale... Jo, teďka je to úplně taková jako koule. Mm. No, ale v docích jsem zatím nic neviděl projít, jsem zklamaný. Když jsem je měl, tak se nic nedělo celou dobu. Když si je zkusím vzít? A nic, asi se nebudeme zdržovat. Nebudeme se zdržovat, asi můžeme jít. Počkej, co tady je? Máme ho detekovat senzorem pohybu a máme ho, nemáme, co? Nemáme. Počkej, kolik máme sanity? Ještě počkej, tak mi ho tam... Oh. Tak já tam zajdu ho dát, jo. A EMF ještě máme zahořet. Najít. Tak pojď se mnou vem EMF, já mám teda foťák a to. Tak já jí to dám asi tady na dveře, ten detektor pohybu, ne? Jo, můžeš. Jo, jinak EMF už asi něco detekovalo, to je fajn. Jo, EMF máme splněný, super. Yep. Prošla ty nebo? Ne, máme Rika prošel. Máme i to. Perfekt. Takže dobrý. Nechal důkaz. Takže už tu máme jenom jeden vedlejší úkol, ale tomu se zdržovat nebudem. Jedem. Naposledy, když jeden z členů našeho týmu byl svědkem přítomnosti ducha, tak nedlouho potom byl i ten druhý a nedopadlo to ani pro jednoho dobře, malý spoiler. Ale teda jako je... Tak... Obake! Byla to Obake, cože? Že? Ne, alespoň jsme dostali nějaký peníze, ale stejně jak to mohla být Obake. Jak to funguje toto? Počkat, co? Obake? Ale... Nechápu. Jak to mohla být Obake? Teď nám ty důkazy seděly, ne? Ano, Obake. EMF 5 Ultravolent Orb ducha. No? Nechápu. Ultraviolent. Tak ty doci si asi neviděla, protože doc teda tím pádem nebylo. Tak možná to byl ten freezing od té pusy, protože ona to fakt byla jako koule. No ale kdyby byl ultraviolent orb ducha tak a teploty, tak si je to Hantu. Že jo? Obake je EMF 5 bez doc. Jako je možný, já nevím jak teďka vypadají doc. Jo, jestli je zmíněno nebo ne. Já si myslím, že jsme ještě nepotkali ducha z doc totiž. A dobrý, tak hele, přežili jsme to, dostali jsme zaplaceno. Já si myslím, že je to velký úspěch v podstatě. Tak, já tam se dám věci. Jo. Takže můžeme jít teďka... Kam jsme šli? Půjdeme na... mohli bychom jít školu. Ne, asi bychom mohli jít ten... Bloodsdale Farmhouse? Páte nějaký větší barák pro změnu? To se mi moc nelíbí. Nemáš rád farmhouse? No dobře, tak budeme... Jako větší je ten Willow Street, jo? Docela je. Richview card? Tak jo. Já angličtina, bože. Tak, připraven. Start! Podlažní dům. Pojistky. To je to nejvíc děsivé, když se váš spoluhráč zjeví vaši oční bulvě. Tak. Pojistky jsou... Tohle je vstup. Takže v garáži, ano, jo. Tak. Že mi přišlo, že mi jde para od pusy tady. Dobrý, kam vezmu se kameru, vezmu... Jo, fakt mi jde para od huby. Ono je možná jakože zima, jakože venku. Nebo že už nemáme na to, abychom se ani vyhřívali tady dodávku. přívěs teda spíš. To je dobrý, víš co, kdyby ten teploměr, no jo, tyjo. Fakt jo? To je děsivé, to je normálně děsivé, beru klíčky, hele tak tady dlouho nebudem, jdeme, musíme rychle. Tady zmrznem, pryč, v tom baráku bude teplej typu, jdem. No jo, sněží krásně. Yeah. Snížek bílý. Jak v Albertu. Tak, počkej, kudyma se jde do té garáže tady? Ale tady jsou pootevřené dveře. Tak možná teďka už jsou pootevřené dveře, jako ve více. Všude. Že jo, protože to jako nemohl stihnout. Jo, tady jsou taky pootevřené dveře. No. Pojistky... Freezy, nebo jakože mi... dech vidím. Nahoře. No. V koupelně? Já jsem měl taky, ale to máme všude prakticky tady. Počkej, fakt? No, já jsem vešel a už mi šla taky od pusy. To je hrozný. Obávám, že tady prostě někdo dlouho netopil, no. Ale máme zapnuto, tak už by se nám mohla. A počkej. Možná jsem viděl už Ghost Orb. To bylo fajné. Nebo jsem zase viděl na kameře, jak mi jde pára od pusy a... Ty doci jsou fakt tripy, ale zase vidíš. No, dá se s nima i trošku jako rozlížet. Se mi to jenom zdálo, asi se mi to jenom zdálo. Ta pára od pusy, jak chodí, tak to trošku jako komplikuje. Hele, žaluzie. A mám je vzít na plasty. No, myslím, že tentokrát nemusíme tady okrádat. Škoda. Myslím, že plastu máme aktuálně dost. Ne, to se mi asi fakt zdálo. Nic. Jo, kde je ten duch? Jdeme dát investigovat. Tak já tady se zavřu ty dveře, co byly pootevřený. Víc světla. No. Budu se tady rozhlížet, jestli neuvidím někde lítat orb. Ano, když je rožnutý, jak to vidíš hůř. Hele, tady je kostička. Na krbu, jestli máš foťák. Nemám, nemám. Tak to potom vezmeme. Jsi byla v patře? Ano, ano. Okay. A nic se tam jako nedělo, ale to se neděje nikde, no. No tady budu dál procházet s kamerou. O, v garáži blikly světla. O. To je tak hnedka, kde jsem byl na začátku. O, tady je otevřeno do kojíčku. O. Otevřeno do koupelny. Zhledla kostičku, že? Okay. No, ale ty dveře od garáže byly pootevřený, jsem přišel. Ale byly i ty vedlejší. Okay, tak já zhasnu a podívám se na orby. Já čeknu se na to. Okay. Když tady sněží krásně, tak musíme mít na 120. No, tak nic, 70. Blikla světla v garáži, no. Orb tu není. To si zhasne. A dopadne. Tak na mě duch tady, buffnul, OK, výborně. To jsem přesně nechtěl, ty. Žádný fingerprinty? Ale orb se obávám, že opravdu... Teplota je furt to. Takže on nejdřív duch přišel, zhasnul mi před obličejem a následně na mě buffnul. To jsou vtipy toto. A zas nejžíš tak? Já jo, se ho tady ptám. Jo, ty si si chceš popovídat, no dobře, tak jo. Já budu dál investigovat. To je tady vlastně, to je dolů. To nejde. Jo, výborně, ty dveře otvírám špatnou stranu, jasně, dveře dolů. Je to víc věcí. Zapnul něco? Jo, vodu tady zapnul. Tak on může tady zapínat vodu různě. Máš ten teploměr? Mám ho furt u sebe, no, už se blížíme jako nula. Počkej, teďka ta teplota jde nahoru, počkej. Šla tady dolů? Ne, tady jde nahoru, zase všude, počkej. Hanti. Já jsem mrtvý. Oh. Dobře. Nic. Já si myslím, že jsem našel jeho místnost, když začala hunt. Kde byl? Naproti jaksi, naproti tomu záchodu, možná ten sklad. Protože tam, když jsem prošel, tak hrozně mi dropla teplota. Asi, akorát já jsem si to... Když už jsme u těch bugů, Našel jsem něco. Aha. Ne, to je ten posmrtný život, to je jako v pořádku tohle. Jistě, ten je plný bugů, ale záměrných. Jo no. Manko, to je posmrtný život, teď si vem, že tady přes tu kameru začnou lozit ty brouci prostě. Žádný bugy nechcem. No, pokud se nepropadnu pod mapu, tak jsem vlastně v pořádku. Hele, no, řeknu to... Kustuře, jo? Řeknu to takhle, jo, zkus tu místnost naproti. Někde tam ze mě možná vypadne ten teploměr. No, řeknu to takhle, jakože typneme si, co to je za ducha. Máme 1:24 šanci. Jsem přišlo prachy, to je nepříjemné. No, počkej, takže důkazy. Máme nějaký důkaz? Máme důkaz určitě, že tam je duch. A to tak všechno. Ne, já jsem jenom uklouz a zlomil si vás, to není nic jako neobvyklého. No, v té koupelně, no. Ne, v tom skladišti, já jsem tam přišel, víš, lekl jsem se vlastního odrazu. To je hned prostě, hele, nehody se stávají. No. No. Na základě důkazů, které jsme našli, věříme, že duch je nevíme. Výborně. Jo. Já být tebou, tak se tam jdu podívat. Život. Co by se mohlo pokazit, prosím tě? Jo. Mi šeptá duch do ouška. Další. Čau duchu, nesežeru mě. Hele, ať jeden z člen vašeho týmu svědkem přítomnosti ducha se splnilo, je. To je fajn. Nebože, svět se mi mění předobliče, dobře. Jo, tady ano, tak tady jsou orby. Jo, no, tak tady je ta jeho míst, výborně. Je to orby. Freezing? Je tam freezing? Jo. Tak teď už můžeme nechat tam něco napsat. No dobrý, tak fakticky já jsem šel prověřit tu místnost, když začala hunt, takže ten duch v podstatě začal ve mně. Tak jo, let's go, další no. Jo, polož tady možná ten ghost. OK, kdy začne hunt? Já teďka nejsem v tom, počkej, tak já jdu do... Aha, mám nekonečný sprint, aspoň po smrti mám fyzičku. Tak, dobrý. Můžu interagovat. Aktivita... A, hantí. Můžu zůstat rovnou stát u dveří. Jsem nějak schovaná, aspoň trochu. Nějakým autem. Chodí tu, no. Je strašně pomalej. Ano, je strašně pomalej, opravdu hodně. A jde do suterénu. Možná skončil Hantu. OK, takže Revenant a Hantu můžou být pomalý. Aha, skončil Hunt podle mě. OK, valím pryč. Jsem se lekla. Trošku. Já tomu rozumím. A napustil tady vodu, jestli máš foťák. To je dobrý, já myslím. A Hunt chvíli nebude. OK. Je naprosto pod kontrolou. Tajemná silueta. OK, může to být Hantu, anebo Revenant. Naprosto souhlasím, no. Že Onryo to nebude. Že ten nemůže být tak pomalej. Ale Hantu může. Hantu, no. No, já bych to viděla tak, že vypnu pojistky a počkáme na další Hantu. Když dořešit pojistkama, jo. A začal Hunt. Ale dobrý, nejde za tebou dolů, nejde dolů. Dobrý, je nahoře. Hází tu věc má. A je fakt pomalej, no. Ale je pomalej i kolem ty své místnosti, kde by měly být menší teploty, takže... To je pravda. Takže by to měl být Revenant. No, počkej, ale... Už skončil? Jo, už skončil. Tak jo, dáme Revenanta? Já si myslím, že podle rychlosti pohybu, o kterém bych já ti ze záhroby neměl nic říkat, to vypadá na Revenanta. Já ho slyším, že jo, jak šla. Jo. Ale jako v té místnosti, tak no. Dobrý, Hans skončil, můžeš jít. A už jsem skoro u traku. No, výborně, výborně. Tak jo, tak Revenant. A jeden. Snad to je ono. Toto těžké vydělané peníze tady, tyjo. Přesně tak. Brigádníka ulovců duchů, tyjo. Se líbí, že v češtině je to jako nováček a ty tam máš intern. To je prostě dobré, no. Ano, byl to Revenant, výborně. Yes. $187, jo, za to ten život stál. 500. Damn. Paráda. Dobrý, tak teďka tam dáváš věci ty. Tak jo. Já musím dělat na večeři. No dobrý, tak ale ducha jsme zjistili, tak otázkou je, co půjdeme teďka, Willow Street nebo půjdeme na Farmhouse? Hele... Je v řadě. Já už mám teda docela dost guzhantění, tak můžeme dát nějaký ten Farmhouse teda nakonec. OK. Dáme nakonec Farmhouse a... Na to teda dokonce vyjde, že možná i přežijeme. Donut levituje. Možná i teda ní. Do mě vstoupil ten Revenant. No ne, ty jsi vydělala ty peníze, tak oni tě nadlehčou. Najednou víš, co život je lehčí, takže... Teď můžeš levitovat, jsi v balíku. Tak jo. No, balík. $1800. No. Peněmka. $1800, tyjo, za co? Za 3 hodiny? To je docela dobře. Já jsem nepřidala ty věci, tak ještě no. Ach jo. Musím říct, že nějaký ty pilulky na zlepšení příčetnosti, jak já s oblibou tady říkám sanity, tak by se už taky hodili k odemčení, ale to asi ještě chvíli trvat bude. No. A jinak teda jako... Zatím to funguje, to mi dělá radost. Vidíš tam ten equipment? Protože já úplně ne. Já ho tam... Taky nevidím. Já to možná už nemám. Ty věci taky tam budou pít. To aparát, to uděláme takhle. Snímače zvuku, počkej, tak já to koupím raději taky. Jo, už teďka mám 2 Spirit Boxy, aha, proč ne? UV light, ještě jednou flashlight, ještě jednou motion sensor a fotokamera. Stativy, snímače zvuku, počkej, to mám vypsaný, když reálně vůbec nemám, a to je jedno. Tady jsou naklikaný, jako od tebe? Ne, asi ne. Já taky nemám. Já jsem byl dobrý. Teďka jsou tam věci, tak asi dobrý. No, nic ready. Ano. Tak. Budu chudší, než když jsem začal po tomhletom zase. Bože můj. Tak to snad ani nejde, ne? Já ti nevím, tady je možný všechno. Mě teďka nechají zaplatit to skříšení několikanásobný a bude po všem. Ježišmane, pojistky jsou v nějaký pravý místnosti zadní. Zase sněží, prej. Takže rovně doprava, doleva, doprava, nahoře. A tohle to je, jo, to je přízemí, ok. Jo, oni jsou za tou twin bedroom. Tam je vlastně dvě postýlky. No, není na to pracovat v zimě. Tak... Přesně tak, jdem se ohřát do baráku. Linda Dexter. Oh. Linda Dexter, skvělé jméno na ducha. Ano, tak asi jdeme. Hello Linda, how are you? Už jdu dobře, aspoň přibližně. Ne, došel jsem do skladiště, dobrý, tak už jsem se ztratil. Dobrá práce, já. Okay. Jo, já klidně zapnu. Asi trošku tuším. Ještě když tady tma jak. Ano, je tu tma a já už jsem se ztratil. Pojistky? Zapínám pojistky, až je najdu to. Vzorek dřeva zajímavý. Pojistky zapnuty? Jo, výborně, nebyly v patře, ok. Ale jako já se fakt nedodím, že v těch barácích tady straší, když mají tak blbě rozmístěná světla, jako nezlobte se na mě, ale ty baráky si o to prostě říkají. Tady šetří světlem a pak to takhle dopadá. Tady vypínač. Přesně tak. Výborně. Proto se rožňujete doma. Jo, to zbyl tady. Zkusím vzít taky termometra. Něco už prej udělal, ale teda nevím co. Mohl někde něčím hodit, tady to blbě vidět, že jo. Já vezmu naše krásné EMF-ko, který vůbec divně neměří. Hello, dostý. Patře, nevidím žádný pootevřený dveře. Já myslím, že tady zemřeme hroznou smrtí. To je schovka. Tady sněží. Ty medvídek. To byly otevřené dveře. Já nezavírám teďka, že jo, když víme, že můžou být otevřený. No tady jsou ty pojistky, dobrý. Jo. Tak tady si ty šla pojistkovat. V kuchyni není nic rozházený, takže by asi tady být neměl, protože tady je hodně věcí. Jo, tady je ještě taky schovka. Pro co život, schovek je dost, ale... A ten duch tady není. Byla ta židle zhozená? Já nevím. Židle zhozená? Tu jsme asi mi nezhodili židle. Já nevím, jestli je na té mapě jako zhozená židla. A tady je tarot cards. Můžeme zkusit gambling. Víš co, já to zkusím. Wheel of Fortune. Doplnil mě to sanitu. Chceš zkusit? Ať maximálně dostaneš Hangmana. Dead. Hm? Dobrý, no. Shit. Prostě si píš schod. Docela rychlej. A zabil mě. Víc se můžeš dostat. Dead. OK. Škoda, měl to být hangman. Hlavně, že ti to doplnilo sanitu, viď? Hlavně první karta doplní ti sanitu, aby jsi přesně užila, co se na tebe chystá. Dobře, no. Tak jo, tak tohle bylo dobrý. Odkud přišel? Z kuchyně? Ne, ty nepřišel z kuchyně. Jak se mělo, tak... Ať je jeden z členů vašeho týmu svědkem přítomnosti ducha. A tohle bylo jako co? Oni to mají blbě přeložený, tam má být Ghost Event, že jo? No, jasně. Bohužel, to nemá jako violence. No jo, no. Ultra violence. Dobrý, tak já teďka nevím, co mám upřímně tady jako... No, pojď na ducha, ať mám prachy. Počkej, ale já teď přemýšlím, jak ho mám lokalizovat vůbec. Mě zmizel teploměr z ruky? Možná musím tak teploměr. Možná v obýváku je něco na zemi. Jako já blbě vidím, jo, jako. Ne, to už tady asi bylo. Já jsem dropl ten. Ne, v obýváku asi bude, protože tady je nějaká kostička divná na zemi. A kde? Kde? V obýváku. Jakože před gaučem je divná kostička. Nebo aspoň si mi také ví. Rovně od těch dveří, přímo rovně. Jo, tam je obývák. No tady před krbem, tak leží divná kostička. Já vidím na metr, jo, já nevím, kde je krb. Dveře. Tady, přímo tady, divná kostička. Nic nevidím. Divná kostička, tu nic není. Tady jsem ani nebyl s tím teploměrem. Na zemi. Oni mi říkají, že bude Hunt, jako jo, ale... To, je to ok, jo, tak já nevím. To se zamknu dveře. Můžeš jít když tak nahoru, počkat, až bude Hunt a já ti řeknu, jo, nemám ještě ten teploměr, mě to docela jako nebaví ho tam hledat teďka, mám jiný teploměr. Jako určitě ho asi máme. Někde. Mhm, máme druhý teploměr. Já si ti kouknu. Jo, máme. Dobrý. No to je super. Tak pojď do druhého patra a ti řeknu, odkud Hanti? Nebo už je to cheating. Takhle bych to asi nedělal, ale... Tak jo. Tak pojď najít. Svítí ti vlasy jinak úplně. Září. Zhora nepřišel rozhodně, musí být dole. Ale já jsem někde omylem prostě musel zahodit ten teploměr a nevím za boha kde. A v dodávce druhý není? Není. Hele, tady je hozená plechovka u toho vstupu, no. Kde je míček? To možná jak šel hantit, tak to... Kde seš ty? Aha. Hunt. Oh shit. To je dobrý. Ale špatný. Já nevím. Tak se vcípnul velmi rychle. Ale přišel tam hnedka... to je novinka, to tu ještě nebylo. Já si teď to Mér. No jasný, že v obýváku. Nej, zasla žárovka. Tak to bylo velice úspěšné ten farmhouse. Já naprosto souhlasím. Phantom. OK. $55. Pojištění. Wow, my jsme pojištění, to jsem to zjistil. Jo, 60. Tak já musím říct, že naše první dojmy tady z Phasmophobie po peči jsou takové, jakože musíme zjistit, jak funguje ten doc a jinak to jako relativně funguje, takže asi jako dobrý. Docela fajn, je to trochu těžší, ale to je dobře zase. A já nevím, jestli to těžší, ale spíš jako je to jiný, tak se člověk na to musí adaptovat. Ale v každém případě musím říct, že teda Phasmophobie, když to chcete hrát solo, tak to má definitivně něco do sebe, to je trošku jiný zážitek. No, to je vždycky jedna hra pryč. No, když se to potom hraje v týmu dvou a více, tak ta hra zase taky je úplně o něčím jiným, je to zase jiný typ zábavy. No a ve čtyřech už je to jenom komedie. Ve čtyřech je to komedie, no, když se vlastně můžete vybavit, že jo, celkem teda jako... Úplně vším v dodávce. No, přesně tak, poberáte vlastně všechny ty předměty. těch 12 předmětů si tam dotáhnete do toho baráku hned na začátku, tak to už se potom dá hrát i na ty nejtěžší obtížnosti a být docela efektivní, no. A když vám nevadí... Promiň, co jsi chtěla říct? Jo, že přesně tak. No, a když vám právě nevadí potom i tak trošku podvádět, tak ten jeden z těch tří, když třeba chcípne, že jo, tak, potom může spektátit a dělat věci. Nicméně, tak. My se na tuhle hru zase někdy podíváme, dneska už to teda balíme, máme toho, myslím, tak nějak doslova dost. A budeme se zase těšit někdy příště. Takže díky moc a čau čau. Čau čau.